Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Milé sestry, milí bratři, vítám vás v dnešním shromáždění. Jako láně dychtí po bystré vodě, tak dychtí duše má po tobě, Bože. Po Bohu žízním, po živém Bohu. Kdy se smím ukázat před Boží tváří? Proč se tak trpce rmoutíš, má duše? Proč ve mně úzkostně sténáš? Na Boha čekej. Opět mu budu vzdávat chválu, jen jemu své spáse. Amen. Prosím, posaďte se a zpívejme první píseň, 604. Buď sláva Bohu, chvála Otci.
stišme se společně před naším Pánem v modlitbě. Hospodine, mocný Bože, a v Ježíši Kristu, náš milý Otče, děkujeme ti za toto shromáždění, za tento den, kdy více než jindy se obracíme k tobě s vděčností, také s lítostí, také s touhou a s radostí. Děkujeme ti, že nás svádíš dohromady, že jsi spolu s námi. A prosíme tě, dej, ať vnímáme tvou blízkost, blízkost nás všech navzájem, tvé slovo, které prostupuje naše srdce a my ho slyšíme společně. Prosíme tě, Pane, buď mezi námi svým svatým duchem, tak, aby slovo vstupovalo do našich myslí i srdcí. A ty sám působ tak, jak mezi námi ty sám chceš. A obracej nás k tomu, aby se ti líbilo to, co ti nabízíme. Proměňuj nás tak, abychom hledali tvoji vůli. Amen. My víme letos o tom, jaká je Boží vůle pro nás. Ale stává se nám, že se nám už nedostane sil, anebo si nevšimneme, opomeneme něco, anebo uděláme něco navíc, co není dobré. Jestliže vnímáme ve svých socích, že nejsme tak dobří, jak být máme, že se nám často nepovede udělat něco dobrého, anebo naopak, že uděláme něco zlého, jestliže cítíme, že nejsme před Pánem čistí a spravedliví, vyznejme to slovem vyznávám. Vyznávám. Ale Pán proto přichází mezi nás, aby nás přijal a stále se k nám hlásí, i když my se třeba nehlásíme k němu, tak on k nám vždycky. Očišťuje nás od zlého a často i sám napravuje křivdy a pomáhá k lepšímu pochopení, ale především odpouští. Takže my můžeme být znovu úplně čistí a svobodní od všeho zlého. Jestliže tomu takto věříme, vyznejme to slovem věřím. Věřím. A když Pán takto odpouští nám, pak my ho v tom máme, jak jen můžeme napodobit a také odpustit všechno, co proti komu máme, ať právem nebo neprávem, a přijmout vděčně odpuštění od druhých.
jestliže jsme ze celého srdce k tomu odhodláni, vyznejme to slovy odpouštím a přijímám. Odpouštím a přijímám. Pozdravme se teď pozdravením pokoje. Můžeme podáním ruky, anebo na dálku gestem a pohledem. Pokoj vám všem. Vyslechněme slova prvního čtení z Písma svatého. Jsou zapsána v Evangeliu podle Matouše, kapitola 25. od verše 31. do 46. Je to hodně dlouhé čtení. Prosím, posaďte se. Až přijde Syn člověka ve své slávě a všichni andělé s ním, posadí se na trůnu své slávy a budou před něho shromážděny všechny národy i oddělí jedny od druhých, jako pastýř odděluje ovce od kozlů. Ovce postaví po pravici a kozly po levici. Tehdy řekne král těm po pravici: pojďte, požehnaní mého otce, ujměte se království, které je vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst. Žíznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem na cestách a ujali jste se mne. Byl jsem nahý a oblékli jste mě. Byl jsem nemocen a navštívili jste mě. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Tu mu ti spravedlivý odpovědí: pane, kdy jsme tě viděli hladového a nasytili jsme tě, nebo žíznivého a dali jsme ti pít? Kdy jsme tě viděli jako pocestného a ujali jsme tě, nebo nahého a oblékli jsme tě? Kdy jsme tě viděli nemocného nebo ve vězení a přišli jsme za tebou? Král odpoví a řekne jim: amen, pravím vám, cokoliv jste učinili jednomu z těchto mých nepatrných bratří, mně jste učinili. Potom řekne těm na levici: jděte ode mne, prokletí, do věčného ohně, připraveného ďáblu a jeho andělům. Hladověl jsem a nedali jste mi jíst. Žíznil jsem a nedali jste mi pít. Byl jsem na cestách a neujali jste se mne. Byl jsem nahý a neoblékli jste mě. Byl jsem nemocen a ve vězení a nenavštívili jste mě. Tehdy odpovědí i oni: pane, když jsme tě viděli hladového, žíznivého, pocestného, nahého, nemocného nebo ve vězení a neposloužili jsme ti? On jim odpoví: amen, pravím vám, cokoliv jste neučinili jednomu z těchto nepatrných, ani mě jste neučinili. A půjdou do věčných muk, ale spravedliví do věčného života. To jsou slova prvního čtení z Písma svatého. A teď prosím modlitbu. My vás zveme ke společnému zpěvu chvál, začneme písničkou Kdo na kolenou klečí,
s číslem 219. Písnička má číslo 255. Mou cestu v rukou má, jdu s důvěrou, neselže láska tvá. Já ti hvězdy padají a svět kolem se hroutí. Když cestu nevidím, jdu s důvěrou. Vedeš mě slovem svým, jdu s důvěrou. I když musím projít temným údolím, jdu s důvěrou. A vím, že zase postavíš mě pevně na své skále. Každý den novou milost z tvých dlaní smím si brát. Jako strom ve tvém chrámu, v pevný zdech tvé věrné lásky úkryt mám. Úkryt mám. Cestu v rukou máš, jdu s důvěrou. Neselže láska tvá, jdu s důvěrou. Ať se třeba hory zřítí do moře, jdu s důvěrou. Ať ti hvězdy padají a svět kolem se hroutí. A každý den, každý den. Brát, jako strom ve tvém chrámu, v temný zdech tvé věrné lásky úkryt mám. Svůj úkryt mám. Já svůj úkryt mám. Dobré ráno, bratři a sestry. Dnes je taková zvláštní neděle tím, že bratr Martin dneska tady vlastně má poslední bohoslužby.
tři roky utekly jako voda, tak se s ním budeme loučit. Co je potřeba ohlásit z těch pravidelných věcí, je to modlitevní setkání, které bývá každý pátek v 6 večer na faře. Pak připomenu to, že za tři týdny, necelé, v pátek, sobotu, 17. a 18. září pořádáme spolu s dalšími církvemi krnovskými, řekněme, evangelizační, takovou netradiční evangelizaci. Program už jsme tady slyšeli, nebo jste ho někteří četli na mailu. Vlastně v pátek bude setkání, to ještě ohlásíme podrobněji, v pátek bude setkání křesťanů z těch církví různých a v sobotu odpoledne bude před gymnáziem taková série přednášek a chval. A v souvislosti právě s touto akcí za tři týdny bude ještě v tomto týdnu v sobotu bude setkání chval a modliteb na Horově ulici. Tam, co má modlitebnu, mají husiti a křesťanské společenství se tam schází, tak tam budeme mít možnost se setkat ke chvalám a k modlitbám, právě k modlitbám za to, aby Pán Bůh se přiznal k té naší takové jakési snaze prostě oslovit naše tady spoluobčany Biblí evangeliem. V tomto týdnu také se přistěhuje na faru bratr Štěpán Janča, náš budoucí nový kazatel, se přistěhuje s rodinou, také dojde k takovému jako oficiálnímu předání a převzetí sboru. Mělo by to být ve středu za přítomnosti bratra Marka Zikmunda, našeho seniora, a samozřejmě za přítomnosti dosavadního faráře Martina Litomyského a budoucího faráře. V souvislosti s tou farou bych chtěl moc poděkovat všem sestrám, které se tam velmi přičinili, uklízeli před malováním, pomalování, také Jiřímu Černohlávkovi, který umýval okna v celém bytě. Takže velké díky vám patří, kdo jste se nějak jakkoliv angažovali při tom úklidu fary. Tak snad je to všechno. Bratr Martin se vlastně stěhuje na důchod do Náchoda, kde má nějaký domeček a tam teda bude bydlet a jistě podle možností v tamnějším sboru také poslouží. Tak to je vlastně vše a ještě Pavel něco a pak prosím zpěváky, aby přišli dopředu. Dobré ráno, já vás chci jenom poprosit v rámci té zmíněné akce, kterou tady Jirka zmiňoval, tak teď řešíme takový technický problém a to, že přijedou hosté a služebníci, kteří jsou mimo Krnov. My jsme rozesílali mail ohledně možných kapacit ubytování. Chceme vás poprosit každého, jestli máte nějakou možnost vzít si kohokoliv k sobě, jestli máte nějakou volnou ubytovací kapacitu, to znamená nějaký pokoj, nebo jestli máte nějakou možnost. Prostě jedná se nám o ten víkend ze 17., to znamená zpátku na sobotu, někteří tady budou jenom zpátku na sobotu, někteří tady budou pátek, sobota až do neděle, protože v neděli dopoledne bude ekumenické shromáždění, takže oni budou zůstávat někteří i na tu neděli. A potřebovali bychom jenom vědět, jestli někdo z vás má možnost ubytovat kohokoliv, to znamená jednoho člověka, dva lidi, čtyři lidi. Je tady dneska Peťa Pjatková, ona tady sedí v té druhé řadě, ona to má na starosti, tak vás chci poprosit, kdyby náhodou jste prostě věděli, že máte nějakou možnost, tak stavte se po zhromáždění za Peťkou, ona bude tady se někde pohybovat a klidně jí nahlaste na sebe nějaký kontakt, že třeba máte možnost nějaké ubytování poskytnout, budeme za to moc rádi. Děkujeme. Já vás taky chci moc pozdravit, krásnou neděli vám přeji.
A chci vám i za mého manžela, který musí být dneska v práci, tak možná už to většina víte, tak 14. srpna se nám narodil syn Šimon, tak moc děkujeme všem, kdo na nás mysleli na modlitbách. Jsme zdraví, jsme už doma a je všechno v pořádku, tak děkujeme. Vážení bratře faráři, když jsme vás před 3 lety, když jsme vítali vás v našem sboru s velikou nadějí a s velikým očekáváním. A dnes po 3 letech se s vámi loučíme. Ta 3 léta uběhla jako voda. A my vám dnes chceme děkovat. Poděkovat za to, že z této kazatelny každou neděli zněla slova Evangelia z vašeho kázání, která nás oslovovala, napomínala, ale také povzbuzovala. Chceme vám poděkovat za biblické hodiny, v nich jsme oceňovali vaši hlubokou teologickou znalost a vědomosti. Snažil jste se
zodpovědět všechny naše otázky. Děkujeme vám za spolupráci s Martičkou Markovou, s Liduškou Lukášovou Hoferkovou při práci s dorostem a mládeží. Děkujeme, že jste převzal tu pomyslnou štafetu od Radovana Rosického a navštěvoval jste Benjamin Efatu a jezdil jste i na Žáry. Děkujeme vám i za spolupráci, aktivní spolupráci při realizaci našeho časopisu Dobrého pastýře. A nyní odcházíte do zaslouženého, na zasloužený odpočinek. My vám z celého srdce přejeme pevné zdraví, stálou Boží blízkost, přítomnost a ochranu. A věříme, že na všech nových cestách vás bude provázet Pán Bůh a i na těch cestách budete nadále rozsévat ta semínka evangelia jako dosud. A prosíme, přijměte na tu novou cestu slova z 58. kapitoly proroka Izajáše. Hospodin tě povede neustále, bude tě sytit i v krajinách vyprahlých. Zdatnost dodá tvým kostem, budeš jako zahrada zavlažovaná, jako zdroj vodní, jemuž se vody nestrácejí. Bůh vám velmi žehnej. A jako vzpomínku na náš sbor vám předávám tento malý dárek. Tento obraz namalovala dcera našeho bratra Svátichlápka Anička. Dobrý deň prajem všetkým prítomným. Vážený pán farár, nadišiel vo vašom živote deň jediný, keď sa dovršením svojho dôchodkového veku lúčite tu nás veriacimi. Za vaše a pomocou nášho pána všemohúceho vykonané služby, ktorým ste bol poverený, nebola to dlhá doba, v ktorej ste bol tuná, v Krnovskom evanjelickom zbore ako pastier pridelený. Aj napriek tomu poučné vaše kázne nám ostanú navždy v srdciach a našich pamäti. Ako dobrého, skromného, pokorného človeka vás máme radi. A touto cestou ďakujem, že aj ja som dostala tú česť za to, že z tohoto miesta, v tomto boskom chráme, sa aj ja môžem poďakovať, že som vás poznala a vaše kázne rada počúvala. Viem, je to ťažká a smutná udalosť. Pred rokom a ja som sa lúčila v kostole vo Veľkej Trni ako kantorka. Ďakujem, lebo hrdlo mi zvieralo, srdce rýchle búšilo, a moje ako pravé, tak aj ľavé oko plakalo. Je to ťažké aj pre vás, ale je to život, ktorý sa nám nevráti už znova a zas. Preto za všetkých prítomných sa vám chcem poďakovať za vaše modlitebné a všetké Pánom Bohom vedené bohoslužby, ktoré ste do našich srdc a myslí vštepoval svojimi kázňami. Za to z celého srdca ďakujeme a týmto darčekom prajeme vám. Užívajte si svoje dôchodkovo dožité roky v pokoji, boskou láskou a boskou pomocou. Nech Pán Boh naďalej stojí pri vás a chráni v dobrom aj zlom. A keď tento kostol a nás navštívite s otvoreným srdcom a náručou, vás radi uvítame. Veľké ďakujeme. S Pánom Bohom a dovidenia.
vám děkuji za krásnou píseň, povzbudivá slova a vám všem za to, že ty 3 roky tady byly pro mě vlastně velice milé a mimo jiné jsem také poznal i něco nového. Předtím jsem byl ve sboru na Vysočině, kde je to vlastně všechno trošku jinak. A mezi vámi jsem našel společenství, které je proti tomu velice živé. A přeji vám, aby takové vždy zůstalo a bylo ještě silnější, což věřím, že také bude. Tak, loučíme se, to se nedá nic dělat. Věřím, že se nevidíme naposledy. Už mám najité spojení mezi Náchodem a Krnovem. A určitě Boží přízeň zůstane s tímto sborem. Děkuji. Slova, která jsou základem kázání, jsou zapsána v Evangeliu podle Lukáše v 6. kapitole od verše 31. do 36. Jsou to tato Ježíšova slova. Jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak jednejte vy s nimi. Jestliže milujete jen ty, kdo vás milují, můžete za to očekávat Boží uznání? Vždyť i hříšníci milují ty, kdo je milují. Činíte-li dobře těm, kteří dobře činí vám, můžete za to očekávat Boží uznání? Vždyť totéž činí i hříšníci. Půjčujete-li těm, u nich je naděje, že vám to vrátí, můžete za to čekat Boží uznání? Vždyť i hříšníci půjčují hříšníkům, aby to zase dostali nazpátek. Ale milujte své nepřátele, činíte dobře, půjčujte a nic nečekejte zpět. A vaše odměna bude hojná. Budete syny Nejvyššího, neboť on je dobrý k nevděčným i zlým. Buďte milosrdní, jako je milosrdný váš Otec. To jsou ta slova. Posaďte se. Ta přečtená slova jsou součástí toho, co pán Ježíš přednesl učedníkům a zástupům. Známe to jako kázání nahoře podle Matouše, anebo tady u Lukáše kázání na rovině. A je to těžké čtení. Je to soubor výzev na hranici lidských možností a nebo snad až za ní. A nakonec ten soubor označil za dobrý a spolehlivý základ života, který obstojí proti všem bouřím a přívalům. Protože je to zakončeno podobenstvím o 2 stavitelích.
Ale přitom to není žádný návod, jak se zajistit pro případ nouze nebo dokonce nějaké pohromy. Ta slova nás neučí nic o tom, jak se vyhnout potížím, anebo dokonce přívalu zkázy, když se přivalí. Nezjistíme z nich, jak být chytří a šikovní, jak se nenechat napálit, ale zachránit se, obstát a jak být úspěšní. Právě naopak. Kdo ta slova vezme vážně, vstupuje do nejistoty v tomto světě, zaměřeném na úspěch a zisk. Vystavuje se většinou ztrátě a může být a také bývá nazýván hlupákem. Vždyť půjčovat tam, kde není naděje na vrácení, je ztrátové a počítat se nevrácením už předem a přesto půjčit, to už hraničí se ztrátou rozumu. Tedy podle celkem logických pravidel světa, v němž žijeme. Ale přece aspoň něco z těch slov bývá vyzdvihováno jako vzor mravnosti. A bývá to i součást některých náboženství. Tedy i mezi lidmi, kteří se ke křesťanství nijak nehlásí. Zní to už v první čtené větě. Říká se tomu zlaté pravidlo. Jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak jednejte vy s nimi. Takové pravidlo prý není nic nového a výjimečného. Jenže ono to tam zní obráceně. Co nechcete, aby dělali vám, to nedělejte vy jim. Neubližovat, to je jedna z velmi důležitých zásad některých východních náboženství, například hinduismu a buddhismu. Proto mnozí tam jsou vegetariáni, protože neubližování se vztahuje i na zvířata. Těžko tomu něco vytknout. Neubližovat je určitě lepší než ubližovat. A je obdivuhodné, jak horliví vyznavači této zásady se třeba opatrně pohybují a opatrně dýchají, aby neublížili ani hmyzu. Jenže kousek vedle, zcela bez povšimnutí, umírají lidé hlady a na nemoci a nikdo se o ně nestará. Ono jim stačí, těm zbožným tam, že neublíží. Ohleduplně je obejdou. Neubližovat znamená také nepomáhat. A nepomáhat znamená vydat strádání, bolesti, smutku, utrpení a smrti.
Podobenství o posledním soudu v Matoušově evangelii. Nejsou ti hodnocení, ti odsouzení hodnoceni podle zla, které způsobili. O nějakém zlu tam vůbec není řeč. Třeba se ničeho zlého vůbec nedopustili. Ale jsou odsouzeni za to dobro, které nezpůsobili. Opakem dobrého jednání tady není jednání zlé, ale žádné. Protipólem lásky pak není nenávist, ale lhostejnost, nezájem. Milovat jenom ty, kdo milují nás, to je vlastně tak trochu výměnný obchod. Láska za lásku. Tím samozřejmě vůbec nechci zlehčovat, nebo snad dokonce zpochybňovat vzájemnou lásku partnerů, příbuzných nebo přátel a kolegů. Láska vzájemná, obětovaná i cit mezi lidmi, to je krásný dar. To zcela nepochybně. To je požehnání. Ale tady pán Ježíš promluvil o lásce, která není závislá na opětování ani na prožívaném citu. Ta láska má být otevřená dokonce i k nepříteli. To si těžko představit. Ale ono to není podmíněno citem. Je to zvláštní mluvit o lásce bezcitné. Ale co cítil třeba ten Samařan k tomu těžce zraněnému Židovi, když mu pomáhal? Byl pouze přemožen soucitem, okamžitě na místě. Ale nějaké hlubší prožití lásky tam vůbec být nemuselo. K tomu aspoň pán Ježíš v tom podobenství nevyzývá. Tak jako je správné pánu poděkovat za jeho lásku k nám a všechny jeho dary, ale on na lidské vděčnosti není závislý. Tak jeho láska nepotřebuje žádnou odezvu. Tak to zní v závěru textu, kde Ježíš říká, on je dobrý k nevděčným a zlým. Tedy i přesto, že nepoděkují, že si toho neváží, že jsou nevděční a zlí. A pán Ježíš své učedníky, tedy včetně nás, nezve k ničemu menšímu, než k takové lásce, jakou miluje sám Bůh. To je těžké pochopit. Jak můžeme my, slabí a nestálí lidé, se sklonem ke zlému, k sobectví, být podobní Bohu?
Taková představa zní podivně, drze, až jako rouhání. Kdo by si to mohl dovolit? Být jako Bůh. Ale ta Ježíšova slova zazněla a platí. Jak to pozvání přijmout? Pro srovnání připomenu ještě jiné pozvání, které se tomu tak trošku jako podobá. Budete jako Bůh znát dobré a zlé. Ta slova můžou znít na poslech hezky, ale zazněla z úst svůdce v zahradě rajské. Je to svod ke zlu, ke vzpouře. Touha být jako Bůh, znát, tedy mít v ruce, pod kontrolou a ovládat, co je dobré a co je zlé, být nad tím a rozhodovat o tím, o tom, to je cesta ke zkáze. Říkáme tomu hřích, tedy vzpoura proti Boží vládě a prosazování své vlastní nadvlády. Tady jistě cítíme, že chtít být jako Bůh v tomto případě je pýcha a zlo a zkáza. Pán Ježíš promluvil úplně jinak. Milujte, hledejte lásku k druhým, nečekejte, až ta láska přijde sama, nějaké zamilování. Hledejte lásku a nečekejte odezvu. Pomozte bez očekávání odměny. Všímejte si druhých, abyste viděli, čeho se jim nedostává. Nedělejte to proto, abyste něco získali, něco nebo někoho ovládali, ale protože milujete. Bez nějakého silného pohnutí mysli, bez velkého citu, spíše střízlivě se obvykle taková láska projevuje. Neokázale. A samozřejmě, je-li to láska k nepříteli, pak to neznamená, že bychom mu měli napomáhat ke zlému. To by mu k dobrému nepomohlo. Ale nejdřív se máme řídit tím, to je užitečný návod, co by se líbilo nám, kdybychom byli na jejich místě. O čem jsme přesvědčeni, že by nám skutečně pomohlo. Zkusit se tedy vcítit do postavení druhého, do jeho naděje nebo beznaděje. Říká se chodit v jeho botách. Může to být velmi těžké, někdy to jde s nás. Je možné to zkoušet a učit se to.
a hledat, co by bylo opravdu dobré. A pak je tu zaslíbení, budete syny Nejvyššího. Samozřejmě dcerami také, zkrátka Božími dětmi. Nebudeme rozhodovat o dobrém a zlém. Proč také? To nám je dáváno, abychom poznávali. A budeme poznávat i lidi, které bychom určitě neznali, kdybychom se ani nepokusili je mít rádi. Ne proto, jací jsou, ale protože je má rád náš Pán a chce, abychom ho v tom napodobili. Jako děti napodobují své rodiče. Protože on nás přijal za své vlastní. A my tak smíme po jeho příkladu přijímat za vlastní i jeho, ty druhé, ty, kteří jsou vzdálení, jak se nám to třeba jeví, ale možná už jsou blíž. A tak smíme přijímat i jeho samého, jako milujícího Pána a Spasitele. Pane, děkujeme ti za tvou lásku a pozvání k tomu, abychom se jí zúčastnili. A prosíme tě, dávej nám poznat, co je dobré, posiluj v nás tu svoji lásku, nezávislou na našich citech, ale na tvém soucitu s těmi, kteří jsou třeba daleko, ale mohou být blízko. Amen. A zaspívejme píseň 500. Já chtěl bych, Bože můj,
společně před Pánem přímluvné modlitbě. Prosím, postaňte. Pane, náš milý Otče, děkujeme ti za to, jak nás přijímáš a zveš ke svému dílu, ke své lásce, ke svému pohledu na svět kolem. Prosíme tě za celou tvoji církev, po celém světě rozšířenou ve všech jejich podobách. Prosíme tě, dávej nám tu svoji moudrost a lásku, která je naplněním všeho. Prosíme tě, posiluj nás k tomu dobrému a vzdaluj od nás všechnu pýchu a sobectví. Zejména se přimlouváme za ty sestry a bratry, kteří trpí pro tvé jméno od nepřátelského okolí. Provázej je v jejich utrpení a vysvobozuj, jak jen to je možné. Prosíme tě i za jiné pronásledované, za ty, kdo hledají ve světě spravedlnost a pokoj a právo, za ty, kdo jsou utlačováni a věznění, pro spravedlnost. Prosíme tě také za hladové a všelijak zneužívané a vykořisťované pro pýchu a bezohlednost lidí, kteří je ovládají. Prosíme také za lásku mezi lidmi, kteří žijí spolu, aby nacházeli jedni druhé vždy v tom lepším světle a měli dobrou snahu se dohodnout, aby bylo méně zla v rodinách a ve skupinách spolupracovníků ve školách. Prosíme za děti a mladé lidi, za jejich rodiče a učitele, aby se učili dobrým základům pro život. Myslíme a přimlouváme se za naše nemocné, za ty, které známe a jsou mezi námi, také i za ty, kteří nám jsou vzdálení, o kterých třeba ani nevíme, že něčím trpí. Prosíme tě za naše blízké, prosíme za ty, kdo nemohou být ve shromáždění tvého lidu, z jakéhokoliv důvodu, třeba proto, že slouží v nemocnici, anebo někde, kde je, co je nutné pro chod společnosti. Prosíme, slyš i naše tiché prosby, jak ti je teď předkládáme. A slyš nás, když
tobě voláme společně. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc, i sláva na věky. Amen. A slova poslání slyšte z Pavlova listu Římanům. Nikomu nebuďte nic dlužni, než abyste se navzájem milovali, neboť ten, kdo miluje druhého, naplnil zákon. Vždyť přikázání, nescizoložíš, nezabiješ, nepokradeš, nepožádáš a kterákoliv jiná, jsou zhrnuta v tomto slovu. Milovat ti budeš bližního svého jako sebe samého. Láska neudělá bližnímu nic zlého. Je tedy láska naplněním zákona. A sám Bůh pokoje, nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Posaďte se, prosím. Zaspívejme píseň 686. Radujte se Pánu vždy. Šestset osmdesát šest.